Toto je každoroční pětní připomenutí právě hrdinství lišinského rodáka Josefa Otiska, který bojoval proti nacismu a byl součástí paraskupiny Wolfram. My jsme měli to štěstí, že se stal patronem naší jednotky, pěší jednotky aktivní zálohy krajského vojenského velitelství Ostrava. A smysl a důvod, proč se jim stál, je nejenom to, co vykonal během druhé světové války, ale že právě paravýcadek Wolfram, jehož byl velitelem, byl vysazen v Beskydských lesích, v tom prostoru, kde operoval část na konci druhé světové války. Konkrétně je jedním z prvních československých účastníků kurzu Komandos, tak se k němu hlásí i výsadkové jednotky a speciální jednotky. A ty dneska právě tvořili účastníky našeho pětního aktu. Já jsem se narodil. Táta tady nebyl, byl v Anglii. Když se vrátil, tak první má vzpomínka, když jsem ho poprvé uviděl, bylo, když jsme vylezli v Líšni ze sklepa v dubnu 45, přišel pán a já jsem okamžitě poznal, že je to táta. Tady vidíme Otiska ve Francii v roce 1940, kde stojí v čele své jednotky, v čele své roty. Tyto snímky, které ho zabírají s prezidentem Benešem, že, kde mu Beneš tiskne ruku jako jednomu z důstojníků, kteří prezentovali výcvik armády. On svým životem, tím, jak prošel svoji bojovou dráhu, jak ustál život během druhé světové války, život profesionálního vojáka i poválečnou perzekuci, dává neustále příklad našim vojákům, ať těm, kteří se připravují k plnění svého úkolu, anebo těm, kteří jsou operačně nasazeni. Vždycky v těch těžkých chvílích je třeba upírat se k nějakému vzoru, k nějakému ideálu. A on skutečně svým životem, podplukovník Otisk, toto plně naplnil.